vás vyhrát na 14. ročníku poháru starosty obce Dobré. Sportovci, vážení hosté z Polské republiky a ze Slovenska, všechny vás si pozdravit a přivítat na tomto konání. A už vám chci jenom poslat, abyste dnešní soutěž zvládli bez zranění, hlavně abyste bojovali, nažijete se to potom v životě vždycky. Takže přeji vám úspěšný den. Vyhlašuju tento turnaj slavnostně zahájený a přeji, ať vyhraje opravdu ten